Českého svazu bojovníků za svobodu a dovoluji si vás oslovit, protože jsem byla vás jako vážená zastupitelstvo, protože jsem byla k tomu pověřena obvodním výborem Českého svazu bojovníků za svobodu a chtěla bych říct si hlavně tuto záležitost. Více než dvě desetiletí jsme spolupracovali jako členové Českého svazu bojovníků za svobodu, která soustředuje především veterány druhé světové války a veterány druhého odboje. A jejím posláním této naší organizace je především předávat dál mladé generaci historickou pravdu o této historii, významné historii našich národů. A proto bych chtěla se zeptat na jednu věc. My jsme doposud každoročně žádali vedení naší městské části Praha 11, zamlčelo to, jak vy říkám, už před více než dvěma desetiletími. Jistě si na to vzpomíná i pan bývalý starosta inženýr Jirava a další starostové, že jsme v tomto směru jako Praha 11 byli takovou vlajkovou lodí a teprve po nás se takovýto úkol ujali i další městské části Prahy a nejenom Prahy, ale podobnou praxi provádějí vlastně po celé naší republice. Jde o to, že pořádáme besedy, navštěvujeme se žáky 9. tříd zejména památníky a muzea odboje. A kromě toho vždycky pořádáme každoročně i exkurze žáků do Lidic a do Terezína, které jsou součástí výchovně vzdělávacích programů našich základních škol. A tyto školy také naši spoluúčast a organizaci těchto akcí velmi oceňují. Mohou se ale uskutečňovat pouze díky darům obcí na tuto důležitou činnost, protože školy na to finanční prostředky nemají a náš svaz bojovníků za svobodu rovněž ne. My žijeme z našich příspěvků a naši členové přeci jenom už větším počtu už nyní odcházejí z tého věku. A proto bych se chtěla hlavně zeptat na to. My jsme žádali na radu a prostě vedení městské části i na letošní rok o dar na tyto exkurze, které se uskutečňují zejména v posledním pololetí nebo ve druhém pololetí školního roku. A chtěla bych se proto zeptat, jestli je možné, nebo jestli je zahrnuto, jestli toto částka je zahrnuta i v novém rozpočtu našeho vedení. Nejde o takové ohromné částky, o jaké se zde právě, jak jsem slyšela, hovořilo a o kterých se rozhodovalo. Jde vlastně o položku, která obnáší řádu několika desítek tisíc korun, které ale přitom velmi pomáhají k tomu, aby naše mladá generace, které jistě taky bude věnovat nebo věnuje pozornost tak jako všem občanům jižního města naše vedení a proto bych se velmi přimlouvala za to,
jestli by se mohlo z položky na vzdělávání a kulturu naší mladé generace by se mohly prostě nějaké ty prostředky finanční najít. A děkuji za odpověď. Doufám, že naše veterány. Děkuji vám, vaše odpověď byla naprosto jasná. Děkuji. Odpoví kolega Lukáš. Petr Lukáš, Hnutí pro Prahu 11. Paní Hajková, já jsem vám chtěl tadyhle na tu záležitost odpovědět písemně, tak možná, že je dobře, že jste tady a můžeme si to říct z očí do očí. My to vnímáme, tadyhle tu vaší žádost o finanční dotaci v položce na kulturní akce je nějaká celková částka 1 milion 500 tisíc korun, z které by se mělo čerpat na kulturní akce rozličného určení. Spadal by tam i tadyhle ten váš požadavek, ale já bych si dovolil za sebe dát takový návrh. Existuje jenom v rámci Prahy existuje spousta institucí, kde by se činnost, kterou vy provádíte, dala dělat velice efektivně. A jsou to instituce, kde není třeba žádné vstupné a je to v dochozí nebo dojezdové vzdálenosti na open card. Jenom tak namátkou uvedu třeba Vojenské muzeum na Žižkově, kde je vstup volný a k tadyhle tomu tématu, kterým se zabýváte, tak je tam přehršle materiálu. Krom toho jsou tam lidi, kteří ty věci rozumí a určitě by se s nima dala domluvit i nějaká exkurze. Dalším místem, kde by se tadyhle ty záležitosti daly provozovat, tak je Letecké muzeum ve Kbelích, kde je rovněž vstup volný, protože je to zařízení armády České republiky a tam je všude vstup volný. Dalším místem je Kobylská střelnice, která z mýho pohledu má podobný a ne-li větší význam než Terezín a je podstatně blíž a je to zase na metru. Dalším místem je třeba krypta v Resvově ulici. To je jediné místo z tadyhle těch 4, kde nějaký vstupný je. Tak jenom berte to z mé strany za určitý návrh, jakým způsobem by se tadyhle ta věc dala dělat trošku jinak, než se třeba dělala doteď. A jinak ten požadavek samozřejmě vnímáme a nějakým způsobem se k němu postavíme. Dobře, děkuji. Další do diskuze, pan zastupitel Lenický, máte slovo. Tak doufám, že mě zase nebudete vytípávat a dostanu se konečně k běžné výdaje modulu 22, ale ještě předtím si samozřejmě neodpustím reakci na to, co tady už asi 20 minut nebo možná ještě déle poslouchám. Já doufám, nebo jsem zvědav, jak dlouho vám to vydrží, nebo jak dlouho to tady budeme zažívat, že jediné, co slyšíme, tak je, no víme jak na to, respektive víme, že by se něco mělo udělat nově a lépe a ke spokojenosti všech, ale zatím ještě to buď nemůžeme říct, a nebo to zatím ještě úplně nevíme, ale v každém případě už se to blíží ta doba, jenom ještě vydržte. Tak my samozřejmě vydržíme, těšíme se na duben, květen a červen a mám pocit, že se budeme těšit i v září. Tak a teď teda k tomu oddílu 22, běžné výdaje. Tak jak už předeslal kolega Korbel, tak my budeme navrhovat, aby z položky v kapitálových výdajích těžší komunikace, kde teda je návrh 500 000 korun, a u pana Kose jsme se teda moc nedozvěděli, na co to vlastně má být použito. Chodník z Petrovic na jižní město bezva, ale jestli jsme v roce nebo na jaře roku 2015, bavíme se o kapitálový výdají, to znamená, bavíme se o stavbě, nemáte ještě ani tu studii, tak nevím, co letos chcete stavět, když teda budete muset absolvovat územní řízení a stavební povolení. A jakož asi děláte zázraky, nebo určitě budete dělat zázraky, tak 500 000 korun na chodník, který má určitě několik set metrů nebo kilometrů, tak určitě vám bude stát 400 tisíc, protože to budete dělat levně a možná to tam budete dělat sami. Tak nicméně tuto položku my bychom chtěli upravit a navrhujeme, aby zde zůstalo 100 tisíc korun a sice na tu
na vypracování té studie a 400 000 korun, aby byly použity na projekt Atletika do škol a plavání pro seniory, kde se ještě dostanu, taky to tady říkám Petr Jírava, tak jsem si tady málem ukroutil hlavu, jsem tomu nechtěl věřit, tak za chvíli. A dále pak, aby tyto peníze, a to také bude navrhovat, byly poskytnuty na činnost, kterou tady teď představovala paní Hájková, na bohulibou činnost, která tady opravdu díky ní a jejím kolegům je realizována již více než 20 let. Za tuto činnost si organizace, kterou paní Hájková vede, vydobila spoustu ocenění, nejenom ze strany městské části Prahy 11 minulosti, ale i z jiných pražských i státních organizací. A já si myslím, že jestli bychom něco měli podporovat, tak v každém případě toto. Úplně mimo je to, co říká pan Lukeš. Vůbec asi nevíte, o co se jedná, protože se jedná o to pana Lukeši, že svaz Český svaz bojovníků za svobodu vozí děti do, třeba do Terezína, do koncentračního tábora. A tam přece jenom jako pěšky nedojdou, že? Takže tam jezdí autobusem. A to především právě ty finance jsou právě na úhradu toho dopravního. Takže... Nebo by tady tenhle pán přestal křičet? Pane předsedající, nemohl by ten pán tady přestal křičet? Prosím. Takže to je jedna položka, jeden návrh, samozřejmě v písemné podobě bude předáno. A druhý návrh v této kapitole, který budeme předkládat k hlasování, je v běžných výdajích, a sice údržba a úklid pozemních komunikací, kde se především jedná se o částku 3 981 000 korun. A tady to, na co chceme upozornit, tak je odstavec číslo 2, kde se mluví o zimním úklidu a údržbě komunikací, kde je zřejmé, nebo víme, nebo je i psáno, že je zde smlouva mezi městskou částí a jemnickou majetkovou, která zajišťuje úklid, realizaci úklidů v zimních měsících, a jelikož všichni vnímáme, že leden, únor a vlastně i březen už moc zima není a asi už ani nebude a sněhu je pomálu, tak je zřejmé, že ty finanční prostředky by se daly ušetřit, respektive zcela evidentně se dají ušetřit. Samozřejmě to na jednání s jemnickou majetkovou, ale to určitě nebude problém. A navrhujeme teda z této položky, v té částky 3 981 přesunout 300 000 korun také právě na spolufinancování nebo financování těch věcí, které jsem již avizoval, to znamená projekt Atletika do škol, ještě se k tomu také budeme vracet, dále potom plavání pro seniory a spoluúčast, respektive finanční dar Svazu českých bojovníků ve výši 100 000 korun na ten bohulibý program, který zde byl představen. Faktickou pan Lukeš a potom pan Kos odpoví. Já mám faktickou poznámku na pana Mlynského. Já bych velice poprosil, kdybyste se zdržel toho, abyste dezinterpretoval to, co jsem tady před chvílí říkal. Já samozřejmě vím, že do Terezína se jezdí autobusem. Já jsem mluvil celkem asi o něčem jiném. Je mi líto, že jste to nepochopil. Já bych se rád vyjádřil k těm návrhům, které tady pan Lenský přednesl. Nicméně nemůžu si odpustit věcnou poznámku. Skutečně chodník mezi Hájemi a Petrovicemi nemá ani několik set metrů, ani několik kilometrů, pane starosto. Bohužel ani po těch 8 letech neznáte jižní město, bývalý starosto, ano. A jako asi to vyjadřuje vše, když něco takového jste schopný tady veřejně říct. Co se týče bohulibého projektu Atletika do škol, já jsem asi ten poslední, kdo by nechtěl vydat z rozpočtu nějaké peníze na tuto akci i na další akce, které nám tady byly předloženy ke změně rozpočtu. Nicméně, jak tady bylo řečeno, finanční situace je taková, že prostě všechny bohulibé projekty, které bychom tady chtěli i my dělat, se prostě do rozpočtu nevejdou. A takové ty přesuny, které tady navrhujete, jako ano, budeme o nich hlasovat, ale já jsem viděl, že tady ten materiál byl distribuován přes pana Dittricha, bohužel
I pan Dittrich tady seděl bohorovně poslední 4 roky a hlasoval pro všechny nevýhodné prodeje i nákupy. A teď tady od nás jakoby na bohulibé projekty žádá 1,5 milionu s tím, že určitě budeme kritizovaní za to, že tyto bohulibé projekty nezařazujeme do rozpočtu. A co se týče k tomu, tady k těm nešťastným zájezdům, tak jak tady řekl pan Lukeš, v rozpočtu na to položka je, je tam v řádu několika desítek tisíc, tuším, že 80 nebo 90 tisíc, a jakým způsobem budou využity, to už nějakým způsobem je ve věci dohody mezi svazem a mezi těmi, kdo ty jejich akce budou konzumovat, takže to bych tady nějak šíře nekomentoval, takže nějaký dodatečný návrh do rozpočtu je docela zbytečný. A co se týče posledního návrhu, položky na zimní úklid, ponížení o 300 tisíc, Majmanický, mně to zase připadá jako velice nejatný žert, protože to byl právě vy, kdo jeho městskou majetkovou smlouvami s městskou částí vyfutroval penězi, které pak byly použity tak, jak byly použity. To je asi na jiný komentář, na vozový park, který tam byl, na zaměstnávání lidí, kteří vykonávali práce za fantastické ceny někde v republice, tady nesrovnatelné. Takže my samozřejmě víme, že tato položka je nafouknutá a věřte, že jednáme o změně smluvních podmínek s jihoměstskou majetkovou nejen v této smlouvě, ale i v dalších mnoha smlouvách, protože i těch dalších mnoho smluv byly nevýhodné pro městskou část a byly nadhodnocené. Takže tato rada je pěkná od vás, ale my už na tom skutečně děláme, už mnoho těch smluv bylo pozměněno, některé byly zrušeny, u některých bylo sníženo finanční plnění. A co se týče těch ušetřených peněz, ty jistě budou bohulibě použity, už jsem tady mluvil o hrozbě pokuty ve výši za nepřiměřené nebo nepatřičné výdaje k evropským projektům, možná až ve výši 50 milionů, takže jistě ty peníze naleznou uplatnění a pokud by se nám podařilo tyto platby nějakým způsobem oddálit, tak je využijeme ať už na nějaké investiční akce nebo na nějaké bohulibé projekty směrem k veřejnému prostoru nebo veřejnosti. Takže tolik asi k těm návrhům, budeme o nich hlasovat, ale mně nepřipadají patřičné. Technická, pan Mlejnský? Ne, stejně tak jako v případě pana Lukeše faktická. Já myslím, pane starosto, že jsme se tady na začátku jednání mluvili o tom, jakým způsobem se povede diskuze k tomuto bodu. A já si myslím, že z logiky věci, projednávání rozpočtu, když je předložen návrh na hlasování, na změnu toho návrhu, to, co jsem přednesl já před chvílí, nevznikly žádné dotazy, nebo nevznesl jsem žádné dotazy, tak si myslím, respektive si vyprošuji, aby to, co navrhuji, bylo komentováno, protože já jsem se nikoho na nic neptal, neptal jsem se ani pana Kose, ani pana Štěpána Lukeše. Tak nevím, proč tady 5 minut pan Kos říká to, co říká. Já jsem přednesl návrhy a o těch se prostě bude hlasovat, to máte pravdu, buď budou přijaty, nebo nebudou. To je tečka. Takže já bych teď mohl taky reagovat na to, co říkal pan Kos, a to máte pravdu, co jste říkal na začátku, to tady budeme do rána, to asi nechcem. Ano, já se chovám jenom pouze podle jednacího řádu. Tak usměrněte, neříká, že ten řád neporušuje. Nevím, jak to fungovalo. U vás v radě, u nás v radě to funguje tak, že se každý může vyjádřit k tomu, co další říká. U vás asi byla jiná tuší stranická disciplína. V současné době, pokud předložíte vaše návrhy v takové formě, jakou vyžaduje jednací řád, bude o nich samozřejmě po ukončení diskuze k tomuto bodu hlasováno. Děkuji. Tečka. Další do diskuze pan Urbánek. Thank you.